Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Total War Rome 2. Dneska pokračujeme samozřejmě v kampani za Egypt, akorát je tady menší výjimka, je to z důvodu, hrál jsem to chvíli za kamerou, jak můžete vidět, tady jsme končili ve 33. tahu v roce 240 před naším letopočtem. Já jsem to chvíli dneska ráno hrál a jsme tady už o 20 roku dřív, což je rok 220 před naším letopočtem. A nacházíme se v 53. tahu. Já doufám, že vám to nebude vadit, ale přece jenom staral jsem se tam jenom o ekonomiku. Zlepšil jsem si v té jedné... té mý provinci ten veřejný pořádek, aby se mi tam nikdo nezbouřil. Žádný vlastně boj se netýkal, nebyl žádný. Jsem se trošku zamotal to. Akorát jediný vlastně, co jsem udělal, tak bylo to hospodářství a... A uzavřel jsem ze všemi frakcemi, s kterými jsme bojovali, mír. Dokonce se Slukovcema jsem uzavřel dohodu o neutočení a obchodní dohodu, takže se nám znovu zvýšily příjmy. A teď přesně nevím, kolik to bylo, kolik vyděláváme za ten jeden tah. Ale... myslím si, že to je nějak 3000 něco. Taky jsem si lehce zvýšil armádu, dostavil jsem nějaký budovy. Tak, máme 3600. No, 3640 vyděláváme za tah. Jak můžete vidět, tak tady. Jsem přestavil pár budov. Je to hlavně tato, tady jaký máme hlavně 100 Alexandry. Tak to bude díky téhletý budově, která nám dává plus 200 k příjmům z místního obchodu. To se hodí. Ale to, co tady hlavně je, plus 20% k příjmu za obilí a dobytek. Tudíž vlastně, když tady budeme stavět tyhle ty na jídlo, tak nejenom, že nám to bude dávat jídlo, ale bude to i hospodařit. Ještě jsem tady váhal dát tady obchodní přístav, ale... ačkoliv to bychom mohli, ono nám to docela dává. Ono by nám to přidávalo další penízky. A tady místo rybářského přístavu bychom to postavili sem. Nebo vlastně my to můžeme udělat naopak, nebo to eventuálně můžeme udělat u obou. Tak a... tady dole vlevo vidíte, je vlastně válčíme už jenom s otrokama, s kterými se nedá uzavřít mír. A Kartágo, náš spojenec, bohužel ztratil všechny území, takže už nevlastní žádný území. A teď chce, aby jsme se přidali do války proti ním, proti s kterými jsme minule vlastně válčili. Já to odmítnu, protože zatím chci nejdřív dopravit všechny ty mý velitele na západ a pak rozjet velikou ofenzívu, s kterou se zastavíme až v Maroku a celá Afrika bude naše. Tak já to tady teda přestavím a nezbyly nám peníze, tak dáme tohle. Jo, takže tady vám ukážu mapu, jak to vlastně vypadá. Tady je naše území, ty modří jsou naši spojenci, což je Kypr, Sparta, to jsou naši jediný dva spojenci, což je docela smutný, ale taky bychom se na to dneska mohli podívat, ale žádnou červenou barvu tady nevidíte, protože s nikým neválčím, takže je to všechno v pohodě. Tady vidíte vlastně veřejný pořádek, tady to krásně tyhle ty dvě sjednocené provincie a ještě tady ta část, to krásný. Tady se to teprve začíná zlepšovat, jak vidíte, momentálně plus 4. To se všechno zvedá. Bohatství v Alexandrii
je velice dostačující a růst, vlastně krom týhletý, kde nám růst obyvatelstvo nemůže, tak všude to roste na maximum. Takže já si myslím, že je to všechno úplně v pohodě. Tady máme dvě armády, zatím málo rostlý, ale tady ta je teda na maximum, ale to už tady bylo i v minulém díle. A můžeme si ji přesunout na naše západní hranice, protože v tom městě už zvedat pořádek nemusí. Tady máme ještě jednu, kterou jsem zatím začal stavět. Tady to loďstvo bychom mohli zatím zrušit, aby nám přidávali další peníze. Jinak tady Petra, tam jsme měli generála. Já jsem teda pak zrušil, aby jsme získali víc peněz. A bohužel ono tady pak začala klesat vlastně morálka toho města. Že vidíte, tam je pouhých plus jedna, takže jsem tam musel nechat takhle tři jednotky. Teď bychom se mohli podívat teda na to, získat si nějaký spojence. Takže bychom to mohli vzít podle abecedy. Tenhle nás rád nemá, tenhle by mohl. Střední, ale on nechce ani tohle. Pojďme lehce podmajznout. Stovečkou. Ne. Tak ještě zkusíme dvěma. Tím nás voholíš, kamaráde, nechceš, bohužel máš smůlu. A ještě zkusím obchodní dohodu, kterou taky odmítáš, takže bohužel. Atény by mohly. Atény válčí proti Makedonii společně se Spartou, pokud vím. A já bych vás rád měl jako obranný spojence, ale bohužel momentálně já to nemám peníze. Bych vás mohl nějak více podmajznout, ačkoliv za 200 už to bylo střední. Škoda. Tihleti nás rádi nemají, ale máme s nimi obchodní dohodu. I dohodu o neutočení. A dokonce pak to vojenským přístupu. Nevím, co se jim na mě tak nelíbí. Jestli jim drancu spojence. Bohužel je takový složitější, jo. Tady ti by mohli. Ale obrany spanesví nechce se mnou. Kartágo už nemůže. Ten už s náma moc spolupracovat nebude. Lusitánie to chtí, jaký nebude. S tou jsem zkoušel obchodní dohodu, nechtěla. Ale tady by mohli. Jo, tohle. Sadli se stali satrapí Selkovců, ale Selkovce, kdyby se nám povedlo získat na svou stranu, kdyby to bylo velice dobré. Tohle přijmuli, tak mohli by na to obraní kývnout. Ale zřejmě ne. S nimi už máme nějak všechno nějak tak uzavřený, to co šlo. Až na to, aby byl náš spojenec. Sparta, už náš spolenec je a tyhle ti nás nemají v lásce, takže se nám nepovedlo získat naše spojence, ale bohužel třeba ty Atény a Selukovce bychom mohli v dalším kole podmajznout a stali by se našimi spojenci velice důležitými. Jinak chtěl jsem vám říct, zatímco tady budeme hezky. Ještě bych vám mohl ukázat ještě v rychlosti, co jsem stačil vyzkoumat. Tady vidíte, porovnejte si to oproti minulému dílu. A nevím, co jsme tam přesně měli. A tady počkat. Kmenové vzrosty. Tak nic, takže my si dáme, tady jsem začal vlastně to stavebnictví, aby jsme mohli stavit více budov. No ale zatímco tady budu nějak tak usilovně uzavírat různý ty dohody,
Tak. Koukal jsem vlastně na, aby jsme to vzali od začátku. Vlastně včera jsme začali s Mínou natáčet videa, měli jste jich dokonce za jeden den 6 na YouTube. Je to opravdu hodně. Klasicky budou vycházet nejspíš jenom 4 maximálně. Minimálně ne, možná občas někdo nevydá 2 videa. Ale jsem rád, že se na ně někdo podíval, přece jenom já jsem za to opravdu hodně rád. A Míra určitě taky. A máme dalšího spojence, to se nám vyplatí. Sice trošku za víc peněz, ale je to náš obranný spojenec. Tyhle to přijmuli, díky tomu jsem to uzavřel s ním. A ještě tady Selukovce bychom mohli. Inspired as it undoubtedly is by the wit and wisdom of Athena herself. A to bude asi chtít více peněz. Možná ještě více. A oni furt nechtějí, to je opravdu škoda. Ale aby jsem se k tamtomu vrátil. No, u Battlefieldu bylo strašně moc. No, respektive ne strašně moc, ale byly tam nějaký zhlédnutí, byly tam palce nahoru, za to jsem opravdu rád. A čím víc budete lajkovat, čím víc budete vlastně sledovat naše videa, tím víc budu radši. A samozřejmě, abych nezapomněl na Míru, tak Míra vydal Mafii. A vydal ještě k tomu nějakou střílečku. Nespomenu si na jméno, pro změnu. Před chvíli jsem nahrával Battlefield 3 třetí misi. Tam jsem taky o tomhle povídal. Ale takže bych to tady mohl ještě říct jednou pro jistotu. Kdybyste někdo se nedíval na Battlefieldy, tak vám to tady ještě v rychlosti řeknu. Míra natáčí Mafii 1. A já jsem teda osobně viděl všechny jeho díly. A všechny díly byly velice povedené, podle mě. Opravdu si na tom dal záležet, je vidět, že ho ta hra opravdu baví. No a vlastně tam doporučuji, myslím, že to je třetí díl, nějak zákazníci a útěk, nebo něco, nějak tak to pojmenoval. A opravdu tam byla kuriozní věc, on tam přijel k semaforu a popojil se jen o půl metříku dopředu, furt byl před semaforem a policajti ho zastavili za to, že jel na červenou, to opravdu bylo vtipný. No a takže to mi tam přišlo opravdu asi nejvtipnější z toho videa. Takže se na to určitě podívejte a určitě mu dejte taky najevo s tím, že vás baví Mafia 1 a dávejte mu za to lajky. Tak teď se můžeme vrátit k téhle hře. Já doufám, že nás tady ze spoda nenapadnou. Tady koukám, že s těma dle se budeme muset za chvíli vypořádat. Že ty tam nejsou moc dobrý. Ještě s těma dle bych to rád nějak uzavřel. Jestli by měl zájem o to stát na mé straně, když se půjde do nějaký války. Víte co, pojďte, já vám takhle rovnou šoupnu celou tisícovku. A my to přijmuli, za to jsem rád, obchodní taky přijmuli. Skvěle. Vojenský přístup zatím ne, ale myslím, že se nám ty vztahy trošku zlepšily. A pojďme rychle do dalšího kola. Tak, jde to zatím velice dobře. Další. No. Můžeme se bránit drbům radši, sice nám to sebere peníze, ale co? Tak, tady to potřebujeme, protože pak budeme moc zvětšovat tohleto, co nám bude zvětšovat pomalu všechno, ale krom
toho, že nám bude ubírat jídlo. Ale to už tak hold je. Tak já se ještě pokusím s tímhle tím něco vyjednat. Teď když mám vlastně penízky, tak za penízky toho uděláte opravdu hodně. A co kdyby obrané spojenectví to nechcete? Vojenský přístup. Chtěj, to jsem velice rád. Sice nám to sebral všechny peníze, ale vyděláváme poměrně hodně. 5500 na kolo. Už je opravdu hodně. No a myslím si, že v dalším kole bychom s nimi uzavřeli i obranný spojenectví. A umřel nám velitel. Tež škoda. Jinak já teď poslední dobu dávám velitelem na slony. Nevím proč, ale přijde mi to nějak i lepší. Tak vidíte, máme 5000, tak pojď. Kdyby si s náma mohl uzavřít to obranné spojenectví. Kdyby si chtěl. Chceš? Já vím, že chceš. Nechce. No má jako obranné spojenectví právě že tyhle ty, ale s tím to mám taky docela špatně. Ačkoliv teď se mi to zvedlo. Tak já zkusím je, jestli by nechtěli. Mě oni taky nechtějí. Oni nechtějí ještě víc. Každopádně možná by chtěli, kdyby jsem se přidal do války proti Selkovcům. Ale s nima bych dotáhnul daleko radši. Podívejte se, jak opravdu velikou říši mají. Takže já jim zkusím dát 5000. A oni to odmítli, to je škoda, takže pojďme vydělat ještě víc a s nimi to opravdu no, dneska chci uzavřít. Přijat se do války proti Syraku si už můžu přijmout, dá nám to peníze. Stejně tam nic nepošlu, žádnou jednotku. Takže a pochybuji, že on bude útočit na moje pevniny. No a já doufám, že teda v tomhletom kole už uzavřeme spojenectví se Selkovcema. Protože jsou nám opravdu tvoří naše hranice z části, jenom sice jenom takhle miniaturní část. Ale kdyby se to s nimi povedlo, tak si myslím, že jsme docela zavodili. To je to vlastně, co jsem říkal už na začátku, že bych to docela chtěl. Za 7000 nechtěj. Za 8. No pojďme jim dát všechno, ať nežerem. Oni to přijmuli. A podívejte se, odhalil co nám je celých její území. Vlastně krom Mezopotánie, kterou nemají sednou, mají pomalu všechno. Sice válčí pomalu proti všem, ale greetings, my friend. Například you have my ear for například se Sardama jsem doufal, že bychom taky mohli něco společně uzavřít. Tady bakterie. On je obranný spojenec. Ten by se mohl stát nej naším kamarádem. Ho obchodovat s ním bohužel nemůžem, ale to nám je jedno. Tak, koho dál mají Selkovci jako obraní? Bakterie, nás a nějaký bůví co to je? Tohle to nějaký masagetové. Obchodní, nice, další obchody a další vlastně národ, který nás bude mít rád. Tak pro změnu nevím, jak dlouho natáčíme. No tak tohle bohužel tak vlastně ne. Každopádně myslím si, že dneska jsme to udělali docela dost, hlavně v té diplomaci. No a v dalším díle už se můžete těšit. A pozor, pozor, vidíte to? Ona chce dát 3000 za to, že s ním uzavřeme. Určitě přijmu.
To bych radši šel za tyhle peníze do války proti Kartágu. Ačkoliv já jsem nečekal, že ty Syrakusy právě že porazili Kartágo. Jsem myslel, to byly nějaký ty africký země. Každopádně tady musím jen trošičku podmajznout kapsy, ale taky nechtějí. A víc do toho spát opravdu nechci. Pojďme ještě se podívat. ...120, ty kráso. Opravdu je to hodně. Tak pojďme vylepšit trošičku tuhletu. Tady by se hodila i ta knihovna, ale bohužel. Nechce se jim, tak pojďme. Tady třeba tohleto, teď je to úplně jedno de facto. Co tam dáme? A tady ještě pojďme další jednotku naverbovat. Všem jim dám takhle opevnění. Těmhle ne, ty verbujou. Ty laky ne, ty jsou ve městě, ale těmhle dvou to dám. A myslím si, že jsme zvládli dneska docela i tu ekonomiku, jak už jsem říkal mnohokrát. No a ekonomika je základ pro armádu. Protože čím lepší máte ekonomiku, tím víc peněz a tím víc armád, s kterými pak můžete útočit. A získávat jim vlastně další a další území. Tak tady se musíme docela už ani nechce, takže pojďme tady pro tu knihovnu, ta se bude hodit. Tak tam nechám pouze jenom ten chrám. Oh, tyhle vypadá zajímavě, ale nechci. It is a great and glorious thing to fight for our cause. Ačkoliv nějaký takovýhle bojovníci by se nám i hodili. Takhle. Myslím, že takhle v začátku, dokud nemáme ty armády nějaký opravdu veliký, tak je i jedno podle mě, co tam dáme za vojáky, čím víc vojáků, samozřejmě, tím je to lepší. Každopádně, když se střetne 20 na 20 ty armády, tak záleží na médie, se obchodovat, to přivítám. Tam záleží samozřejmě pak i na kvalitě jednotek a jak jsou dobře vycvičení. Tady ta provincie už nám opravdu, ta nám bude dávat strašně moc peněz. Strašně moc. Ani by jsem se nedivil, kdyby nám uživila vlastně celý náš národ. No každopádně, abych to tady mohl ukončit, budu, pokud vám to nebude vadit, kdyby vám to někomu vadilo, tak to klidně napište do komentářů, já to zvážím. A když vás třeba bude víc, tak to hrát za kameru nebudu. Ale zatím, když tak ještě do dalšího dílu to chvíli za kamerou hrát budu. Myslím si, že daleko zajímavější v té hře je útočit. A ne tady, jakoby, ne šaškovat, ale starat se o tu ekonomiku, která je de facto jakoby nudná. Ale když se podíváme třeba teď na tu, kolik nám vydělává obchod? Je to 2000, pomalu 200. A s těmihle všema vlastně obchodujeme. Dostáváme za to superový peníze. A vlastně z těch daní taky získáváme hodně. Bohužel pak nám cena za údržbu samozřejmě něco sníží. Ale myslím si, že celkem 5500, když dostaneme za kolo, tak za to si pořídíte docela toho hodně.
No ale abych to tady se neprokecal dál, tak samozřejmě můžete, nechci vás do toho nutit, ale můžete lajkovat, sdílet ty videa, psát pod ně komentáře, v těch komentářích můžete napsat, co má třeba zlepšit. A samozřejmě mi můžete radit třeba co a jak dál. Třeba jako, vlastně když se, já vám takhle ukážu mapu, co vlastně jde. Tak mi můžete napsat třeba s kým by se hodilo uzavřít spojenectví, s komu vyhlásit válku, koho obsadit a tak dále a tak dále. No ale zatím teda se uvidíme u dalšího dílu z téhle superové hry. A nezapomeňte se kouknout na videa třeba i od Míry. Takže zatím čau.